to jsem já. Momentálně pomáhám zrychlovat weby u superkoderů a oplodňovat ženy v Ivy. Kdyby vás cokoliv z toho zajímalo, stavte se u piva. Já jsem o Naje dlouho nemluvil takhle veřejně, protože byl covid nebo co. A naposledy jsem tam ukazoval tenhle slide, kdy za rok 2019 mělo 8000 stažení za celý rok. Což tehdy byl brutální nárůst o skoro 90%, tak jsem rád, že tady můžu letos ukázat loňské číslo, které je podstatně vyšší. Dělá mi to radost. Nejsme doma. A zase 60% nárůst. Je tam podle mě trošku vidět i trend toho, že asi lidi víc používají NPMko, protože tohle jsou statistiky z NPMka. Takže jo, můžeme se bavit, kolik je v tom započítaných stažení z nějakých CI serverů a můžeme se bavit o tom, kolik v tom není započítaných stažení z nějakých CDNek a podobně. Ale ten trend je jasný. Ve srovnání, tak překvapilo mě, že i ten Netajax.js roste podobným tempem, takže si myslím, že tam právě je ten trend, že lidi, no, vývojáři začínají využívat víc to NPMko a nějaké bundlery a podobné nástroje. Ale ta čísla tam jsou pěkná. Naja od začátku je stavěna s cílem vybudovat moderní knihovnu pro Ajax v Nete a před těma 3 rokama, 4, když jsem představoval verzi 2, tak jsem říkal, no a ta verze 2 je jako ještě modernější, dohání trošku nové trendy. No a já to tady přebarvím na tu fialovou, na Naja 3 v tom pokračuje. Co to znamená? Trošku ještě okénko do historie, já jsem tady před, tyjo, nevím počítat, 2 lety vydal verzi 2.3.0, kde jsem se zbavil posledních polyfilů, které už přestaly být potřeba, protože najednou všechny ty věci, všechny ty moderní API už podporovaly všechny ty evergreen prohlížeče. No, před 2-3 měsíci tak jsem vydal ještě verzi 2.6.0, kde jsem revidoval trošku závislosti a zbavil jsem se i Babelu, který jsem taky zjistil, že už není potřeba, protože po tom buildu mi vypadl úplně stejný výstup, jako byl vstup, že už ten TypeScript z toho prostě udělal kód, ve kterým stejně už je ten async await a ty prohlížeče se s tím dokážou poradit, takže už tam není potřeba ani žádný runtime, který by to překládal, nějaké generátory. Takže mám radost z toho, kam jde ta webová platforma. Naja je teď menší, bez závislostí, bez runtime závislostí. A funguje, a zaručuju, že funguje, protože docela solidně pokrytá testy na všech 3 evergreen prohlížečích. Takže ano. Musí to prohlížeč umět, nebo s tím musíš počítat už při buildu a překládat to na něco. Jo, když bys si potřeboval, tak jo. To, že funguje a že to zaručuju, tak vypadá třeba takhle, že tam je fakt slušný code coverage v těch testech a pouštím je v CIčku přes Playwright na všech 3 prohlížečích. No, teď k té verzi 3. Jsou tam 2 zásadní novinky. A některé jsou breaking changes, ale nejsou moc velké. Kdo mručí? Někdo zamručel? Jo? Nelíbí se ti něco? No, to se dozvíš. Jedna z těch novinek, ona to je vlastně nová feature, ale vyžádala si breaking change, tak je podpora View Transitions API, respektive obecně podpora nějakého asynchronního updateu těch snippetů. Jenom asi doplním pro přehled, jak to funguje, pokud jste třeba dlouho nepracovali s Nete, tak ta Naja se navěsí na všechny odkazy, formuláře a
pošle je na ten server asynchronně a ten server, když je na to nachystaný, tak místo toho, aby poslal zpátky celé HTML, celý dokument, tak pošle jenom části, řekne tady tyhle ty části se změnily, překreslím je, no je vezme a překreslí je v tom domu. No, to doteď fungovalo synchronně, ale protože se ta webová platforma se rozvíjí nějakými směry, jedním z nich je právě podpora těch view transitions, což si můžete představit jako animované přechody, animované změny v domu. No, vy dokážete docela snadno, to vypadá třeba takhle, zavolám tam nějaký dokument start view transition, dám tomu callback, co se teda má stát, to je v případě NAI, to je ještě za nějakou abstrakcí, ale můžete si tam fakt představit, že se změní inner HTML nějakého prvku za něco jiného. A ten prohlížeč si to, z toho spočítá třeba nějakou animaci, prolnutí, crossfade. No a jenomže tohleto API je asynchronní. Ono mi to vrátí nějaký objekt té transition, toho view transition, a to mi vystavuje několik promis. No a ta tranzice samotná, ta změna toho domu, tak se provede někde asynchronně a dá mi to promisy na různé stavy toho životního cyklu. Takže abych mohl ten kód přepsat takhle, v NAE 3.0 už tohle bude fungovat. V NAE 2.0 by to jasně taky fungovalo, ale rozbila by se tím potom nějaká souslednost těch dalších akcí. NAE 3.0 už s tímhle počítá, že ten update může být asynchronní operace, může vrátit promis a počká na něj. Ten div v NAI byl, když to hodně zjednoduším, vlastně jenom takovýhle. Jenomže ono to má spoustu důsledků. Ve verzi 2 ten životní cyklus těch snippetů je ten, že se pro každý snippet zavolá událost before update, pak se provede ten samotný update, synchronní, pak se zavolá after update, událost, to všechno se udělá v cyklu pro všechny snippety, které přišly z toho serveru a potom se teprve zpracovávají další success listenery. Ve verzi 3 už to je jinak, protože najednou ten update je asynchronní, takže to vypadá tak, že se zavolá ten before update. Někde asynchronně se teda začne provádět ten update samotný a až potom, co doběhne, tak se vykoná nebo zavolá, dispečne ta událost after update. A ten success mezi tím se zase synchronně provolá dál. Co se může stát? Ten before update má jednu vlastnost, a to takovou, že když v tom listeneru nad tu událostí zavoláte prevent default, tak se ten update toho konkrétního snippetu zastaví. Už se ten snippet neupdateuje v tom domu, neprovede se nic dalšího. A proto jsem tam přidal ještě jednu událost pending update, která slouží k tomu, abyste na ten update toho snippetu dokázali reagovat synchronně. Jak si ukážeme za chvilku, tohodle využívá hlavně sama NAIA, protože na ten success jsou potom navěšené ještě nějaké další operace, které už třeba můžou počítat s tím, že ten dom je nebo bude asynchronně upravený. Dostaneme se k tomu hned teď. Snippet cache je komponenta NAIA, která se integruje s integrací do history API. NAIA, kdykoliv vykonáte nějaký request, tak ona ho zapíše do historie, přidá nebo nahradí ten aktuální stav. A snippet cache je věc, která nad tím ještě udělá to, že z té stránky pozbírá všechny snippety, tak jak vypadají, a uloží je do toho záznamu v té historii. Takže když potom ten člověk se v prohlížeči naviguje zpátky vpřed, tak se ty snippety můžou překreslit z té cache, aniž by NAIA musela dělat další round trip na ten server. No, NAIA, nebo já osobně jsem vždycky doporučoval, aby všechno, co nějak souvisí se snippetem a s domem, nebo s obsahem toho snippetu, tak aby se dělo v tom after updateu. Tady typický příklad, když tam mám třeba nějaký third party, widget, embed, tady nějaké fiktivní mapy, tak si na ten after update navěsím funkci, která mi projde ten snippet, a když v něm mám nějaký div s nějakým data atributem, tak nad ním inicializuje tu mapu. Zavolá nad ním to third party SDK. Jak to vypadá v té verzi 2? Jo, jak jsem říkal,
ten build state, sestavení toho stavu do té historie, tak probíhá jako nějaký další success listener. Takže potom, co se překreslí ty snippety. Jenom, že to v praxi může vypadat tak, že mně do toho after updateu teda přijde nějaký div s data atributem, ten obsah, co mi přišel ze serveru. Ten after update nad tím inicializuje to SDKčko a najednou v tom domu už se mi to změní na nějakou třeba web komponentu nebo nějakou sestavu hromady divů a skriptů a bůh ví čeho všeho. A tím, že tohle proběhne synchronně a až potom se to ukládá do té historie, tak se mi do té historie uloží až to, co mám ve spot, až to, co mi přechroustal ten update. A když potom uživatel v tom browseru klikne na tlačítko zpět a dostane se o krok zpátky a ty snippety se obnovují z té cache, tak do toho samého listeneru pro tu after update událost, tak mi najednou jde úplně jiný vstup, už přeložený. No a nad tím se mi najednou znova volá to, že inicializuj mi tady někde nějaký skript, jenomže už není co inicializovat, protože on už tam je inicializovaný, už třeba po sobě uklidil, takže ten div s tím data atributem už tam není, mám tam něco, co tam teď najednou visí v meziprostoru, protože už se nad tím už je to odpojené od nějakých svých skriptů a mám to rozbitý, mám problém. No na JA3 tohle řeší právě tím, že tam reaguje na tu událost pending update a buduje si nějaký index pro tu cache, pro tu snippet cache už při tom pending update a buduje si hlavně z těch surových dat, z toho surového obsahu, který přijde ze serveru. Takže když se potom ty snippety obnovují z té cache, tak do toho after updateu jde úplně stejný vstup, ty snippety se vlastně překreslí na novo a na novo se nad něma inicializuje to third party SDK. Takže je to deterministický, není potřeba ten after update psát tolik defenzivně, abych počítal s oběma případama, stane se mi jenom tohle. Co mi do toho trošku hodilo vidle a nad čím jsem dlouho uvažoval, jak to vyřešit, tak je to, že NAJA podporuje víc způsobů, jak ten snippet na té stránce aktualizovat. Jo, kromě toho, že mi ho celý nahradí, tak tam jsou nějaké režimy, kdy ten obsah, co přijde ze serveru, přilepí na začátek nebo na konec. Se tak dá implementovat třeba takový ten oblíbený doomscrolling na Twitteru. Proto, no a nebo, jak jsem ukazoval tak nepřímo na těch slidech ze začátku, tak vy si vlastně můžete implementovat i vlastní operaci pro update toho snippetu, udělat si tam třeba nějaký virtual DOM div a aktualizovat. Když to je třeba formulář, tak ho můžete přes ten virtual DOM pečnout tomu uživateli pod rukama, takže on nestratí třeba fokus z inputu, kde zrovna píše. No a jak to napojit na tu snippet cache? Je tam na to nová metoda, přes kterou se ten content toho snippetu ještě prožene ve chvíli, kdy se ukládá do té cache. Takže ve verzi 2 ta snippet update operace vypadala nějak takhle. Začíná tu nějaká funkce, která dostane ten snippet a obsah ze serveru a udělá update in place v domu. Ve verzi 3 už to není jednotná nebo jedna funkce, ale je to najednou objekt, kde jsou ty funkce implementované dvě. Jedna z nich je update element, to je vlastně ta stávající, která udělá in place update v tom domu. S tím, jak jsem říkal před chvíli, že nově může být asynchronní. No a ta druhá nová, tak je ten update index, který dostane current content, to je obsah, který v té cache je teď, aktuálně, a dostane new content, což je to, co přišlo ze serveru. A v případě tady toho appendu, tak udělá konkatenaci a do té cache se mi správně uloží celý obsah toho snippetu, tak jak bude vypadat po tom, co doběhne ten update. To je vlastně všechno, takže já na JA3 vnímám spíš jako evoluční update, než revoluční, jako byla třeba ta dvojka. Vlastně si i myslím, že se vás, co se týče zpětné kompatibility, nějak zvlášť nedotkne. 99% uživatelů si myslím, že na tohle nějak prakticky nenarazí.
nebude tam pro ně žádný BC break. BC breaky to podle mě budou spíš jenom pro nějaké power usery, kteří si píšou hodně vlastních rozšíření, nebo třeba volají ten update snippet, tu metodu někde napřímo, protože ona je najednou asynchronní. Ale v běžném užití v aplikaci, tak by vás to nemělo nějak kopnout. A do not push, tak jdem pushnout. Já jsem na U2.0 vydával na WordCampu a říkal jsem si, že bude asi hezké to udělat ještě živě i s tou trojkou. Tak, pushed one commit to main attack 3.0.0, takže za nedlouho mi tady asi cinkne e-mail, že se vydala na JA3. A nebo failne pipeline, a může se stát všechno. Předtočený video. Starting job. Jste mě teď nachytali, dělám live coding, takže si to posereš. Přesně tak. Provenance je vychytávka, která souvisí s tím, že NPM koupil GitHub, nebo převzal GitHub, a tím, že se to buildí z těch GitHub Actions, tak ono se to nějak na pozadí podepíše a v NPM je pak vidět, že ten release skutečně vyšel z tohohle commitu a z tohohle CI jobu. A už to doběhlo. Se mě neaktualizovalo. Takže když teď vlezu na NPM-ko, tak verze 3.0.0 a je tady přesně s pajvkou, že to bylo zbuilděný a podepsaný v GitHub Actions. Někde tam možná bude k tomu dole i celý batch. Jo, i taky. Takže všechno to má za sebou ten paper trail, můžete se podívat, že když si pak něco z toho NPM-ka stáhnete, tak je to fakt to, co najdete na tom GitHubu, a nikde jsem tam nepodstrčil žádnou těžbu Bitcoinu, nebo který coin je teď v modě. Můžeme u piva. Tak pushnu to je, tak teď je to na vás, upgradeujte, vyzkoušejte, hlašte bugy, hlašte problémy, vyřešíme. No tohle asi znáte, jak na to. Na U najdete na GitHubu, tam přesně reportujte issues, posílejte pull requesty, posílejte donaty. Na ja.js.org tam najdete dokumentaci, ono se v něm zase tak moc nezměnilo, jak jsme si ukázali. A to je všechno. Teď já jdu slavit. Teda. Já jdu ještě dopsat release notes na ten release na GitHubu, tak...